Tak. Příteli, jak pak se jmenuješ, kolik je ti let? Mé jméno je Ondřej. OK. A za pár měsíců mi bude 18. Hej, počkej, není to ten sápek z toho videa Ondřej, prosím. Ondřej, máš, kde máš oranžové kroksky, Ondřej? Nechare, prosím. Já nebudu s holkou, co mě 2 roky podvádí. Já bych byl s jakoukoliv holkou, když mě podváděl s hodnou. Ale, Vojto, já bych byl s holkou, i kdyby mě podváděla z 20. Ty vole, tak to bude skvělý story, ty vole. Takže, čete. Melichare, Vojto. Mm-hmm. Tato storka se váže pár měsíců dozadu. A já jsem poslední tak 2-3 roky nosil dlouhý vlasy. Jako, ne jako Melichar, prostě rozpuštěný, že jo? ne jako Melichar, rozpuštěný. Takže... jak si se mi nedostávalo moc jako pozornosti od holek. To znám, no. To znám. Máme. Bylo to kvůli těm vlasům. Tak jako dospělý. Pak jsem se rozhodnul, že se ostříhám. Aha. Na krátko, na takový klasický vlasy. A najednou, prostě rodiče, i spolužačky, jako všichni okolo mě, najednou, hele Ondro, ty jako vypadáš, seš celkem hot. To říkali tvoji rodiče, jsi hot. Ty vole, oni se rodiče s tím nebavili, protože jsi měl dlouhý vlasy. Melchare, ty jako to máš doma do dneška, ale držu mu. Jako no, to není kvůli vlasům, ale protože bydlím s nima. Přišel jsem s těma krátkýma vlasama i do třídy. A tam najednou prostě 4, 5, 6 spolužaček. Ondro, ty vypadáš jako celkem dobře, že jo? Ty píčo, a dostávám tohle své nějaký. Já jsem si říkal... Ty vole, předtím jsem si, jako neměl jsem už žádný šanci, teďka si můžu vybírat. Takže jsem si říkal, nice, mám šanci. Teď to nesmím posrat. Ta 10 z 10 holka, já jsem asi tak 2, 3, 4 týdny, jsem já prostě giganticky overthinkoval, overanalyzoval, že jo. Mal mi to jako separatenulo mind from body, right? Já, yeah, sugar daddy video, já. Yeah. Ne, Melich, držu. Nechápeš referenci. Řekl jsem si, musím pozvat tu 10 z 10 holků, určitě mám šanci. No. Takže jsem 3-4 týdny dělal takový velký schémata, přemýšlel jsem nad tím prostě, jako jestli to kdy mě odmítne. Schémata, co znamená schémata? Jsi dělal pánky jak detektivce, ty vole, na stěně. Šli jsme ze školy, já jsem šel vedle ní a jen tak jsme si povídali a teď se, jako bylo místo, kde se měly naše cesty rozdělit. A já jsem si myslel, jako, že budu doprovázet dál, že jo. Tu holku, ona šla ještě s ní kamarádka, takže já jsem byl úplně nervní, že jo. Aha. Že tu uslyší ta kamarádka. Já jsem je chtěl dál doprovázet, ale ona se jako zastavila. Já jsem nepřemýšlel nad tím, co se stane, jestli se zastavíme a jestli jako nepůjdeme dál. V tu chvíli všechno se mi rozpadlo. Já jsem to prostě řekl. Řekl jsem jí, Jano, chtěla by si jako se mnou někdy do kina? Ona samozřejmě odmítla. A já jsem... Já? To řekla jim ne, nebo... Ona mi řekla, no, asi ne. A já teďka, co s tím? Nemůžu to zahrát do vtipu, jako nemůžu jako si povídat dál o něčem, o čem jsme si povídali předtím, že jo? Všechno váj. Tak já jsem jako rychle odešel. A jelikož já jsem si to plánoval na pátek, že jo? Protože kdyby mě odmítla, tak jako se to... Jako nebudu ve třídě si připadat trapně, že jo? Protože prostě bude víkend. Aha. Tak já jsem rychle odešel a říkal jsem, já jsem debil, já jsem prostě mohl pozvat 3, 4, 5, 6 holek do kina, že jo? Samozřejmě pozvu ta, která jako nepůjde, že jo? No, to potom jako jsem si s ní trošku psal, to ona mě potom jako seřvala na Instagramu, že jo? Tak jsem si Instagram smazal. Přestal jsem mluvit úplně s každým ve třídě, že trvalo mi prostě nějaký 2-3 týdny na recovery. No a jelikož je to škola, na té škole to je učňák, tím pádem první ročník, tím pádem jako někteří lidi jako odchází, jako zkouší na jiné školy a tak, že jo. Mm-hmm. Když se nás učitelé ptali, kdo z nás půjde na jinou školu, tak teďka se zeptal té Jany, té holky, kterou jsem pozval, která mě odmítla, že jo. A ona jako před třídou řekla, že bych chtěl jít na uměleckou.
A v tu chvíli jsem se oddychnul, že jo, štěstí, že mě odmítla, že jo. Jako... Díky bohu, že jako jsem nešel do kina, že jo, s holkou, která jako by skončila na umělecký, potom bych to musel... Kdo jdeš učit nějakou na uměleckou, to je jaký, ta jaká posloupnost. Tak z Gimplu, já bych chtěla šít. No tak ší. Gimpl je pro tebe zbytečný. Ty vole, takže teď momentálně teda zůstal jsi na tom učňáku? Já zůstal jsem. Naskusil jsi to na nějakou z těch dalších holek, když jsi doslova mohl vybírat, ty vole. No a já si jako můžu vybírat doteď, že jo, můj vzhled se jenom jako zlepšuje, že jo, to musím jako... Aha, jak někdo s takovýmhle sebevědomím, se samotným vzhledem, může mít problém se podívat holce do obličeje, to mi vysedli. Já nevím, no protože to bylo moje poprvé, jsem někoho zval do kina, že jo, nějakou holku. Jako předtím jsem neměl žádný sebevědomí. Teďka jak mi všichni říkají, že vypadám hezky, tak jako se mi zdvihlo sebevědomí, že jo. No tak musíš teď jít a zkusit to na další ze třídy. No ale já chápu, že já jako pozvu třeba takhle 5-6 holek, každou na jeden týden, každou na jeden den v týdnu, jak mi radil táta, což jako taky nechápu, jak někdo může vymyslet, ale dobře. S každou to nějak pokazím, že jo, protože prostě nemám zkušenosti, nevím, co mám dělat. S každou to pokazím a potom se mnou nikdo nebude bavit, že jo. Takže já radši dobrovolně budu ve friendzonu, abych se měl s kým bavit, že jo. Ale seš mladý, podle mě na to ještě přijdeš, jo, podle mě na to ještě přijdeš, nerozumím tvýmu uvažování, tvýmu mindsetu, ale jestli seš takhle happy, dobře pro tebe. Nejsem happy, já chci mít nějakou holku, ale nevím jak. Já myslím, že z toho plyne po naučení, že je lepší nechat ty dlouhý vlasy. Jo. Co? Ne. Ty krátký jsou dobrý, ale po naučení zní, pokud vypadáš hezky, tak nech tu holku, aby udělala ten první krok, protože... Ale to nemůžeš, ty vole, holky neudělají ty vole ten první krok, ty jsi chlap do prdele, to máš udělat ty, vole. Já jsem fanboy. No okej, okay, jako, okej, okay, okej, okay, tak... jak chceš, no, no. Okej, okay. Víš co, hele, dostaneš ten Steam klíč a jdeš. Ty už jdeš. Jo, pod plak hodím klíčem, ať už jde. Normálně hodím po tobě klíč, už to tady strečuješ. Ty vole, 6 dolek v jednou týdnu, víš co, Rovik, hele, na tady. Ve zprávě máš klíč, klejmni ho, jestli funguje. Každopádně díky za story, přeju ti příjemný zbytek večera. Yeah. Díky, ahoj. A měj se, bráško, čus. Čau. Hodně štěstí v budoucnu.